Zapsání památky do seznamu světového kulturního a přírodního dědictví, čili mezi památky UNESCO, je aktem, kterým celé světové společenství prohlašuje: toto je na celém světě výjimečné a jedinečné, je to naším společným dědictvím a my se to zavazujeme chránit v zájmu nás všech. Lednicko-Valtický areál je estetický unikát. Zabírá rozlohu téměř 300 km čtverečních mezi Břeclaví a Mikulovem a je jednou z nejrozsáhlejších památek zapsaných na seznam světového dědictví UNESCO. Nachází se na bývalém panství Lichtenštejnů, kteří dokázali tak obrovskému území vtisknout punc okázalosti v podobě velkolepých staveb a pěstitelských úprav, ale zároveň kladli velký důraz na úctu ke krajině, aby zůstala plodná a soběstačná. Za obdivuhodně celistvé dílo, které vznikalo po staletí, vděčíme lichtenštejnské prozíravosti při sepsání dědické smlouvy knížecího rodu. Ta totiž od 14. století dává všem následníkům pouze právo užívací, nikoli vlastnické. A tak se nemohlo stát, že by kdokoliv z rodové linie ztratil zem svých předků. Na vstupní bráně Valtického zámku je latinské heslo Proximus Faci semper, fidus perennat luce lapis. Záře drahokamu je víc než světla pochodní. Původ jména a bohatství Lichtenštejnů totiž sahá do dávných časů, kdy podle legendy jeden z předků po celodenní námaze zatěl motiku do země a náhodně vykopl drahokam, tedy zářící kámen, německy Lichtenstein. A tímto heslem jakoby předkové vzkazovali svým následníkům, že mají stále zvelebovat to, co jim zde zanechali. Význam tohoto symbolu je patrný, pokud přiložíme prsten z erbu na mapu panství. Cesty mezi styčnými body areálu totiž nikoliv náhodou vyzařují z Valtic stejně jako paprsky z diamantu. Lichtenštejnové přišli na Jižní Moravu už ve 13. století. Díky značným finančním zdrojům a, proč to neříct, obratné sňatkové politice zde získávají postupně četná území. Dokonce se z nich časem stal jeden z nejbohatších rodů v Evropě, ale k jejich cti dlužno dodat, že svého bohatství využívali převážně k bohulibým účelům a realizaci velikých myšlenek. S jednou takovou, ne právě skromnou, přišel Karel I. z Lichtenštejna. To byl český místokrál a první z moravských stavů. Byl to právě on, koho napadlo vytvořit ze získaných držav samostatné lichtenštejnské knížectví. Jeho syn Karel Eusebius byl vzdělaný a všestranný muž. Na jeho pozvání se do Valtic sjížděli evropští umělci, stavitelé a řemeslní mistři mnoha oborů, kteří tam přinášeli atmosféru rudolfínské Prahy. Budoval rozsáhlou sbírku umění a nadšeně podporoval alchymisty v hledání kamene mudrců. Během vlády Karla Eusebia začaly zahradní principy měnit podobu krajiny. Rodovou myšlenku totiž začal naplňovat zakládáním přímých alejí, které vyzařují jako paprsky z Valtic směrem k Lednici, Ladné, Břeclavi, Lanžhotu nebo Katzelsdorfu. Aleje představují pomyslné dlouhé chodby spojující jednotlivá sídla.
Zároveň také zdůrazňují výsadní postavení města a propojují tehdy ještě rakouské Valtice s Moravou. Kromě vysazování alejí začal Karel Eusebius také propojovat architekturu s okolní přírodou. Například sloupořadí tak často přechází naprosto přirozeně do lesů a kmeny stromů jakoby prodlužují řady kamenných sloupů. Krajinotvorná vize Karla Eusebia se promítla i do zahrad, které budoval v Lednici. Na francouzskou část, která byla pravidelná a měla půdorys hvězdy, navázala poněkud méně uspořádaná zahrada anglického typu. A celý komplex, jehož základy Karel Eusebius položil, pak byl citlivě rozvíjen dalšími generacemi knížat. Jedním z hlavních trendů 18. století je takzvaná anglo-čínská zahrada. Jejím duchovním otcem byl William Chambers, zahradní architekt anglické královské rodiny, pro níž navrhl řadu budov, které měly charakterizovat odlišné kultury britského koloniálního impéria. Tak vznikl soubor 25 zahradních staveb, označovaných jako salety. Princip anglo-čínské zahrady zaujal i knížete Aloise I., který ji začal budovat v Lednici. Na provedení zahradních staveb si pan kníže Alois najal tehdy perspektivního architekta Josefa Hardmuta. A ten se při téhle práci vlastně jen tak mimochodem stal slavným vynálezcem a později majitelem továrny na tušky Kohinoor Hardmut. On totiž při projektování zjistil, že mu tehdejší rýsovací potřeby nějak nevyhovují a proto dílem z nutnosti, dílem z pohodlnosti vynalezl moderní tuhu s různým stupněm tvrdosti. A že se mu s jeho novým vynálezem rýsovalo opravdu dobře, dosvědčuje tahle vlastně tužce podobná stavba lednického minaretu. Tento ve střední Evropě nevídaný projekt byl díky svému umístění v říčním podloží velice náročný na čas i na peníze. Základy minaretu tvoří masivní dubový rošt a bezpočet do země zatlučených pilotů z olšového dřeva s kovanou špicí. Hardmut nechal kvůli úzké a vysoké věži zbudovat nevídané lešení v podobě spirály, na kterou se někteří řemeslníci zdráhali vstoupit. Přesvědčil je až důstojník knížecí gardy, který po lešení vyklusal na koni. Dalším Hardmutovým dílem je Dianin chrám. Svým provedením připomíná vítězný oblouk. Nápisy na fasádě oznamují, že je zasvěcen bohyni lovu Dianě. Stavba, kterou bychom očekávali spíše v Paříži než uprostřed lesa, nebyla jen pouhým okrasným doplňkem. Za bohatě zdobenou fasádou se skrývá prostorný sál a byt revírníka. Antické motivy se v hojné míře objevují také na vyhlídkové kolonádě, kterou Hardmut zasadil na nejvyšší místo celého areálu, na kopec Rajstna za Valticemi. Kníže Jan I. pojal tuto stavbu jako památník svým předkům. Proto alegorické sochy knížat z Lichtenštejnu a texty Syn otci, bratr bratřím, duchům nezapomenutelným jediný přeživší syn. Holt rodovému poselství není formulován jen vzletnými slovy, ale celkovým pojetím stavby. V parkově upraveném okolí jakoby se vznášel duch myšlenek Karla Eusebia. Thank you.
Poslední stavbu, kterou Josef Hardtmuth realizoval, než natrvalo odešel z knížecích služeb, najdeme hluboko ve východní části parku. Je zakomponovaná v nádherném průhledu ze zámecké Die a jmenuje se Janohrad na počest hofmistra Jana z Lichtenštejna a není poškozená. Takhle ji rovnou postavili na základě romantických představ o středověké architektuře. Rod Lichtenštejnů se o všechny své statky poctivě staral, zveleboval je a opravoval. Takže když v období romantismu přišly do módy středověké zříceniny hradů, museli si Lichtenštejnové nechat rozpadlou usedlost nově postavit. Pro dosažení větší autentičnosti umělé zříceniny použil Hardtmuth kameny ze středověkého hradu Břeclav. Obdélníkový půdorys stavby v sobě skrývá nádvoří vhodné k rytířským kláním. Interiéru pak vévodí honosný rytířský sál, určený k hostinám a vzpomínkám na zašlou slávu dávných předků. V nárožních věžích ho obklopují stylové salonky, vybavené nábytkem propracovaným do posledního detailu. Na Hardtmuthovo dílo později navázali i další architekti. Jedním z nich byl Jan Karel Engel, který navrhl krajinný chrám tří grácií. Stavba je kombinací amfiteátru a kolonády. Ve středu půlkruhu nádvoří je umístěno sousoší tří tančících bohyň Atény, Afrodité a Artemis. V rámci lednicko-valtického areálu došlo k něčemu, co nemá nikde ve světě obdoby. Lichtenštejnové přenesli salety z romantické angločínské zahrady v mnohem velkorysejší formě za hranice parku a umístili je do otevřené krajiny. Tím vzniklo velkorysé krajinářské dílo, které je svým rozsahem naprosto ojedinělé. Kultivované části areálu nejsou izolované, ale naopak přirozeně prorůstají s okolní divokou přírodou. Stejně důmyslně jsou navzájem propojeny i jednotlivé salety vystavěné v osách směřujících k minaretu. Toto propojení navíc podtrhují optické vazby v podobě průhledů mezi stavbami. Na všechny ty úpravy a přestavby zámeckého areálu na počátku 19. století dohlížel a koordinoval je Bernard Petri. Ten prostudoval nejslavnější zahrady v Anglii, ve Flandrech nebo v Nizozemí. A Jan I. z Lichtenštejna ho pověřil, aby vypracoval celkovou koncepci zámeckého areálu a především natrvalo vyřešil časté problémy se záplavami, které způsobovala rozvodňující se řeka Die. To, že Petri mu jeho záměr vyšel, je vidět dodnes. Za minaretem vybudoval nové koryto řeky s hrázemi a Dii tak bezpečně odklonil až za hranice parku. Staré rameno směřující k zámku prohloubil a rozšířil. Tím vznikl mezi minaretem a zámkem rozsáhlý rybník. Vytěženou zeminu Petri důmyslně využil na úpravu terénu. Jeho plány například zahrnovaly i výstavbu ostrovů, propojených navzájem můstky. Petriho koncepce byla velkorysá a do detailu promyšlená. V rámci parku vytvořil okouzlující zahradní kompozice, které protkalo hustou sítí pěšin. Před zraky návštěvníků parku se tak při procházce postupně vyjevují dramatické, takřka divadelní scenérie. Řečeno slovy básníka Johanna Wolfganga Goetheho, cesty se staly němými průvodci zahradou.
Celkové řešení Lednického parku pojali Lichtenštejnové opravdu velkolepě. Najdeme tu, kromě propracované architektury staveb, také třeba druhy stromů, které se nikde jinde v Čechách nebo na Moravě nevyskytují. Naopak jiné druhy se právě odsud rozšířily dál. Park totiž sloužil Lichtenštejnům také jako jakási výkladní skříň toho, co dokázala jejich pěstitelská školka. V 18. století začala výrazně stoupat těžba dřeva. Lichtenštejnové proto začali hledat nové, rychle rostoucí dřeviny a vypravili za oceán botanickou expedici. Ta přivezla do Lednice tisíce vzrostlých sazenic a semen, které byly vysazeny ve školce za minaretem. Z ní se pak po celé Evropě šířily akáty, vejmutovky, platany a ořešáky. Lednice se stala jakousi mekkou zahradnictví a lesnictví, což bylo ještě podtrženo založením první zahradnické školy s maturitou v celé monarchii. Když byl kníže Alois II. Z Lichtenštejna v roce 1837 na návštěvě Anglie, někde tam zahlédl obraz znázorňující gotické sídlo na parkově upraveném kopci. Tohle malířské dílo ho natolik oslovilo, že se rozhodl přestavět lednický zámek ve stylu novogotické architektury. Aby byl výsledek co nejdokonalejší, pozval si z Anglie dokonce věhlasného architekta, ale nestavilo se podle jeho plánů. Našel se totiž jeden místní talentovaný mladík, Jiří Winkelmüller, jehož návrhy se knížeti zalíbily mnohem víc. Winkelmüller si získal přízeň Aloise II., když mu při vhodně zvolené příležitosti chytře podstrčil své nákresy. Jejich originalita vynikne mimo jiné na severozápadní straně zámku. Z bočního pohledu působí takřka jako celé gotické město na kopci, které je plné věží. Monumentálnost, které se podařilo architektovi v ploché krajině areálu docílit, je skutečně obdivuhodná a dokonale naplňuje původní záměr Aloise II. Ten chtěl totiž lednický zámek pojmout jako reprezentativní sídlo, dokazující pokrokovost a silné postavení Lichtenštejnů. Navzdory dobovým trendům ale zároveň nezanevřel ani na starý zámek ve Valticích, který udržoval jako cenné rodinné dědictví odkazující na starobylost celého rodu. Interiér lednického zámku je bohatě zdoben dřevem a vyniká precizním řemeslným zpracováním. V duchu rodové myšlenky jsou všechny reprezentační sály propojeny hned několika východy se zahradou. V interiéru se dokonce nepočítalo ani s obrazovou výzdobou. Tu měly nahradit vyhlídky z obrovských oken do parku. Podobně jako průhledy do zahrad je koncipováno i propojení se skleníkem. Ten navazuje na červený kuřácký salonek. Nadčasový technický skvost neměl v tehdejším císařství konkurenci. Oblouk 92 metrů dlouhé litinové konstrukce zdobí dva honosné vstupy. Plášť je tvořen malými skleněnými šindely, které spolu s výhodným umístěním skleníku vzhledem ke světovým stranám zajišťovaly, aby rostliny neohrožovalo přímé sluneční světlo. Oranžerie se svou exotickou florou, připomínající prales, se vlastně stala další samostatnou zahradou lednického parku. To je co?
skleník je nejen okouzlující dominantou, ale zároveň svým umístěním tvoří jakousi pomyslnou hranici, která odděluje divoký park od pravidelně uspořádané zahrady. Poslední vývojovou etapu prodělal park na konci 19. století, když se panství ujal Jan Josef II. To byl velký cestovatel a hlavně botanik. Rozhodl se skoupit a zbořit rolnické usedlosti v těsné blízkosti zámku a na jejich místě vystavěl v duchu zásad Karla Eusebia novou pravidelnou zahradu, která ostře kontrastuje se starým divokým parkem. Závěrečná fáze parkových úprav probíhala pod taktovkou vrchního zahradníka Laucheho. Ten dokonce v rámci doladění zahradních kompozic neváhal přesazovat vzrostlé stromy před průčelím zámku. Mimořádnou péči navíc věnoval i tak zdánlivým drobnostem, jako bylo vysázení hustých tisových rámů u každého přechodu přes vodu. Zahrada díky tomu získala dynamický rytmus, který přenáší na svého návštěvníka, procházejícího střídavě z temna a chladu, do světla a tepla. I když císař nakonec s vyhlášením samostatného lichtenštejnského knížectví na území Jižní Moravy nesouhlasil, zůstává lednicko-valtický areál pečlivě vybroušeným drahokamem, který září napříč staletími až do současnosti. K nejzářivějším drahokamům Jižní Moravy patří samozřejmě víno. Ve sklepích Valtického zámku se o jeho propagaci dnes stará Národní vinařské centrum, které tady, doslova u základů starobylého lichtenštejnského sídla, představuje každý rok stovku nejlepších vín, která se v naší zemi urodila. A tak návštěvníci z celého světa mají možnost ocenit lednicko-valtický areál doslova všemi smysly. Vinou révu přinesli na Moravu staří Římané během svých tažení, ale skutečný rozvoj vinařství přichází až o tisíc let později společně s budováním klášterů. Výrazně k němu samozřejmě přispěli také Lichtenštejnové, kteří zakládali nové vinice a kultivovali odrůdy. I díky tomu jsou dnes Valtice považovány za hlavní město vína. Kilometry sklepů vyhloubených ve valtickém podzemí minorickými mnichy dnes znovu ožívají, stejně jako silná vinařská tradice. Ušlechtilá vína, která dobývají svět, přitom za svou krásu vděčí po staletí budované pokoře a respektu vůči přírodě. Díky letitým pěstitelským zkušenostem má zdejší kraj známku té nejvyšší kvality. A až dnes máme možnost docenit osvícenství šlechty, jejíž rodové dílo je pro další generace dokonalým příkladem, jak smysluplně propojit estetické hodnoty s hospodářským využíváním krajiny. Moravští vinaři s oblibou říkají, že víno se nedělá ve sklepě, ale na vinici. To, co mu dává správnou chuť a kvalitu, je slunce, dobrá půda a lidská péče. A stejně uvažovali i staří Lichtenštejnové, kteří svým dílem v podobě lednicko-valtického areálu chtěli vzdát hold přírodě a oslavit její krásu. Tato jejich prastará, přiznejme, neskromná rodová myšlenka učinit ze své země největší zahradu světa, se vlastně stala skutečností, když toto velkolepé dílo bylo zapsáno do seznamu světového dědictví UNESCO.